Dobrý den, vítáme vás v Ostravě. Kameraman. Jedem do Rožnova. Tady ten muší. Do Rožnavy. Muší oko nám poví. Já nepovím nic, protože já jsem ponožný. No jako vždycky. Jedem do Rožnova pod Radhoštěm. No. Nebo a.k.a. do Rožnavy na Slovensko. Kolika ty? 6 Red Bull? Ne, druhý. A Lazy před chvílou přijel z hraní, vole, z Lipníku, takže je připravený tak akorát chcípnout. A dívejte se na ty hovada, jo? To je Pedro na tom Slovensku, vole, noha venku. Věnec, nohy venku, kurva. Je to taky nohy venku. Dobrý den, Bajto a jeho 16. Počkej, to je producent, nemám 16. Takhle tady žijem, vole, nohy venku z auta, vole. Slovakia blízko. Rožnova. Multicultural Fest. Rožnava, Slovensko. Hoši, to... Tak, to je náš slovenský kolega. Pozdrav kamarády z Čech. Čau, pozdravím Čechy, bratov. Chápeš, jebo. Děvčatka, povedte nám českým kamarádům, jak se žije v Rožnave. Tak autobusy lepíme a tak. Dobre. Celý rok? Zadarmo, celý rok. Českým writerom. Z čeho žijete? On maluje, tam to maluje. Z tohto, celý rok? Aj dobrý pocit, my jsme také dobrovoľníci. To je krásné žít z dobrého pocitu. Hej, my chcem taky. Okay. Montana, Molotov, Belton, Clash, Safari, Metan, Freon, Rap, Chrom, Fat Cap Crew, Respect, Outline, Jam, nové písy se těšte. Montana, Molotov, Belton, Clash, Safari, Metan, Freon, Rap, Chrom, Fat Cap Crew, Respect, Outline, Jam, nové písy se těšte. Ty éra, 14 let a stále málo. Black Top Team, to se ti nezdálo. Včera tu nic nebylo a dneska je tu crew. Fakt mě to moc mrzí, že ti sjeli novou fasádu. Byla sice barevná, ale teď je víc. Už víš, co to znamená? Masterpiece. Perverze stylu přetekla přes svou míru. End to end obrací lidi v naší víru. Ilegální aktivity, někdy méně, někdy více. Ve stínu šance, ve stínu azyl. ve stínu rozepsaný styl. V noci promluvil, že pandle nenecháme spát. Musím se smát, na dřevo zaklepat jak nekonečný slak. S vírou, barvu, tak brácho nech se podat. Stejně neuhádneš, kdo to byl. Kdo tu zeď včera večer vybarvil? Nesměj se. No pojď ty drsňáku, vole. Šmajdou! Bomby! Jo! Obama. Spadni do těch sraček, vole. Je to sluníčko. Konátor, Lazyho, DJ Venca, Rožnava Jamin 2012, Bůh to žádá! Pojď Jamin Fest! Pojď Jamin Fest! Yeah! OK, a dáme druhou sloku. Yo, hip-hop nezmizem, jenom se sníží level. Bohužel, ty, co si měl rád, radí pěstujou plevel, tak je ožel. Hledej dál, víš, hip-hop žije. Z naivního smyslu života se stala terapie. Zapínal jsem rekord s vírou jako muslim. Kompenzuju si tím svoje ty, který má bruslím. Rebe terapie, když ti beat bije do uši. Žije do doby, dokud nosíš duši. A já jsem možná velký cip z duší děcka. Možná se jenom bojím zjít do televize v keckách. DJ Věnec. Pro všechny, co svou kulturu nosí v srdci. Dej nám Viktorku nahoru. Chtěl jsem být MC, DJ a být writery, b-boy. Celou pubertu jsem hledal keyboard a našel chip drop. Láska moje a k tomu píšu svoje jméno. Přeskočkovej první panel, ten udělá z chlapce. Nemůžou jinak, ty noci trávím jarnek. Pro kluky je to všechno, bez toho napsaný by parte. Respekt partě, nechápeš, vidíš kvartet man, every end to end. Ti skurví celý den. To není útok na systém, tohle je útěk z něj. Vyplníte kapsy, my plníme černý marker. A máme se na den pro něj ve svém životě a jdem krutě stylově jako králové Parker. A čumíš jako tvrdý, vývoj to není tvrdý. A jenom tvrdý trénink, aby to dál 100krát líp než ty. A tvoje crew, která teď za studou jde domů, ale dává do toho srdce a za to big up šampionům.